Sluníčko, prosím, dej naší brněnské výpravě všechno, co máš. Probudil jsem se, vole, v pokoji zima a mám pocit, že mám horečku. Zvládneš, to zvládneš. Neděle 17.17, špatný parkovací právě. To je jedno, Praha. On jede z Brna, vole, a jede vlakem, ne? Nejeli jsme autobusem. Seš? Tady další víkend, další akce. Všichni na